Tak dojem je určitě pozitivní. Je nás tady hodně, 19 hráčů a 6 z realizačního týmu, takže je nás tu hodně, většinou na jenom dva koše, takže musí se to dobře zorganizovat a naplánovat. Takže zatím jsme udělali dva tréninky a podle mých představ, takže zatím to klape, jak by to mělo.